ceiling, throw her fat to the same bad time now. Roll for the click around here for years now. Pain to her shoes, what passion of past now. Calls on the common case, waiting for sundown. Tit on the full time, fucking a housebound. The rock with a rich man. Ahojky dámy a pánové, vítám vás u svého nového videjka. Po včerejším videjku jsem viděl samé kladné reakce, což bylo úplně super, ale řekl jsem si, že to zkusím ještě jednou a ještě jednou z trošku jiného úhlu. Což myslím doslova, protože před ním to bylo tam, teď je to tady. Jenom tak exkrementuji s pohledem. Každopádně o čem chci dneska povídat. Řekl jsem si, že dneska budu mluvit o hudbě. Každý zbožňuje hudbu, není nikdo, kdo by neměl rád hudbu. Každopádně já jsem s tím experimentoval ještě trošičku více, nebo takhle zkoumal jsem hudbu trošku více, nebo ji zkoumám už od malička. Ono, už v mládí jsem si všiml, že když posloucháte různou hudbu, tak projevujete různé emoce. Když, já nevím, slyšíte nějakou taneční hudbu, tak máte dobrou náladu, chce se vám tančit, máte chuť seznamovat se, poznávat nové lidi a tak dále. A když posloucháte třeba s klasickou hudbu, tak jenom tak sedíte a přemýšlíte, rozjímáte nad životem a prakticky vás napadají samé nové myšlenky a tak dále a tak dále. Každopádně začal to na střední škole, kdy jsem si řekl, že protože jsem tehda pořád poslouchal dubstep a takové pomalé, temné, s hodně basama, jo. Tady to je klasický dubstep, nemám rád takové, vřízkoty, co dneska jsou, co začal Skrillex a to není podle mě dubstep, jo. Tady to je nějaký morf, nevím. A byl jsem tak v klubu, asi to bylo, já nevím, to už bude dlouho, asi půl roku zpátky, a teď jsem tak poslouchal tu hudbu a každá písnička zněla jako nějaký průjem, to bylo furt takové to. Jo, já nevím, jestli tam hrál Sravici nebo něco, každopádně to se nedalo vydržet, jo, a to bylo vtipné, protože fakt každá, co hrála Nova, tak to bylo furt takové, jo, takové prdy, jo, což bylo velice komické. Každopádně, jak jsem říkal, už na té střední škole jsem si řekl, že zkusím udělat takový malinký exkrement a zkusím poslouchat měsíc v kuse klasickou hudbu. Já už od malička zbožňuju klasickou hudbu, je to úplně něco pro mě úžasného. Podle mě hudba, když ji slyšíte, tak ono to s vámi něco musí udělat. Jo? Když si pustíte většinu novodobé hudby, tak to jenom posloucháte a nic. Jo? Ale když si pustíte nějakou kvalitní hudbu, tak je to úplně o něčem jiném. Jako příklad vám dám do popisku odkaz na jednu písničku, kterou udělal jeden z mých nejoblíbenějších skladatelů. Mimochodem, mezi mé nejoblíbenější skladatele patří Philip Glass, toho jsem viděl osobně, dokonce mám o něm i vsuvík, tak se můžete podívat, kdybyste chtěli. Potom asi na druhém místě bude Max Richter, potom Olafur Arnalds, toho jsem taky viděl osobně na minulém ročníku Colors of Ostrava. Mimochodem dneska, nebo ne dneska, letos tam bude The Cinematic Orchestra, což je perfektní kapela, doporučuji vám si ji poslechnout. Mezi další patří samozřejmě Hans, nevím jak se to čte, Zimmer, nevím jestli je to německé, nebo vlastně anglické, nebo já nevím co to je. Každopádně mám rád jeho hudbu, ale o jeho život nebo odkud pochází se tak nějak nezajímám. A potom mám rád, já nevím jak se jmenuje přesně, asi Beer McCreer nebo nějak tak. Já vždycky zapomenu jeho jméno každopádně. On dělá perfektní soundtracky k různým seriálům a tak podobně. Třeba dělal soundtrack k seriálu Battlestar Galactica nebo Da Vinci Demons. A Da Vinci Demons je právě něco, co vám dám jakoby odkaz na tu písničku do popisku tady k tohoto videa. Na té úvodní znělce je úžasné to, že ono Da Vinci psával všechno zrcadlově, jelikož za jeho myšlenky v té době bylo náboženští úžasní lidé prostě zabili, jo, protože on měl revoluční myšlení a tak a šel proti proudu, což bylo tehda nepřípustné, vlastně stejně jako teď, někdo něco řekne jinak a hned je špatný, jo. Akorát dneska se za to nezabíjí, takže super, super. No, každopádně psal zrcadlově a
protože všichni věřící jsou blbí, tak oni to nerozluštili, že jo. No a právě toho se ujal ten skladatel a on udělal z té znělky palindrom. Palindrom je něco, co zní pospátku stejně jako normálně, třeba nejznámější asi bude věta Jelenovi pivo nelej, která se pospátku přečte naprosto stejně. Každopádně s tou znělkou se k tomu dostáváme. Když si pustíte, tak zní úžasně, a když si pustíte pospátku, na tu verzi vám dám taky odkaz do popisku, tak zní naprosto stejně, jo? A to je právě ta hudba, do které někdo zanechal nějakou, prostě jde vidět, že je to něco víc, jo? A ne tam dneska nějaké, nevím co. Každopádně, co jsem ještě chtěl říct, že kvalitní hudby je málo samozřejmě, a taky to, že když posloucháte nějakou hudbu a posloucháte ji dlouhodobě, tak ona reflektuje to, nebo no vlastně jo, to, čím se stanete, jo, nebo čím jste. Takže třeba, když někdo poslouchá často klasickou hudbu, tak to bude myslitel převážně, bude takový klidný, nebude, není to určitě třeba člověk, který mluví vulgárně, jo, je to většinou člověk, který je klidný, oproti třeba někomu, kdo poslouchá, nevím, drum and bass, tak ten bude takový roztěkanější. No a třeba někdo, kdo poslouchá, já nevím, třeba Justina Biebera nebo Van Erection, tak z něho se pravděpodobně stane homosexuál, což je naprosto zřejmé už jenom podle toho, jak tu hudbu slyšíte. No a taky pak tu jsou takové ty kapely, které mají trička AC/DC, AC/DC, a když se na ně podíváte, tak mají nagelované vlásky, naušničky všude, a teď jak zpívají, tak ní, jo, to je úplně strašné. Každopádně proti disputátu žádný diskutát. No a každopádně, jaké je moje hlavní myšlenka tady k tohoto videa? Poslední asi, nebo ještě zmíním ještě o minulosti, jak jsem předtím poslouchal dubstep a tak dále, tak jsem měl furt chuť do všeho, byl jsem takový, a práci jsem pracoval pro zákazníky a tak dále a tak dále, měl jsem nějaké vzpomínky na tu dobu, na ty písnička a všechno. No a teď, nebo poslední asi půl rok, poslouchám prakticky skoro jenom klasickou hudbu, jo. Hlavně neoklasicismus, protože přeci jenom většina těch starých, které stojí za to, ne, samozřejmě kdysi byla hodně kvalitní hudba, ale většina takových, ne, když si třeba spustíte Mozarta nebo Beethovena, tak všechno už znáte, není tam nic nového, jo, furt dokola. Proto mám rád nějaké ty nové skladatele, protože mi přichází s něčím novým a strašně se mi líbí, když někdo složí dohromady prvky klasické hudby s nějakým elektrem dohromady, což dělá občas Olafur Arnalds, nebo právě ten Beer McRear, nebo jak se jmenuje. Každopádně, co jsem chtěl říct, je to, že poslední asi ten půl rok poslouchám klasickou hudbu a celou dobu jsem byl takový skleslý, že jsem do ničeho nechtělo, jenom jsem přemýšlel, dostal jsem šílené množství perfektních myšlenek, byl jsem takový zamlklý, nechtělo se mi mluvit, ani nebyl jsem entuziastický, ani jsem mi nechtěl prostě natáčet videa, nic, jo. Byl jsem takový usedlý a prostě jsem nechal všechno plynout myšlenky. No a před asi 2 nebo 3 dny jsem si řekl, ty jo, vlastně můžu zkusit poslouchat něco jiného, a tehdy jsem si řekl, zkusím si pustit dubstep. Tak jsem si pustil dubstep a ten, co jsem poslouchal před těmi 3-4 lety, což byl ještě kvalitní dubstep, jo, třeba se nem uvedu klasiku naprosto, kterou by měl znát každý, jo, to je klasický dubstep, to je Scream Midnight Request Line, nebo třeba Cookie Monster, to mám rád, teda ne v poslední době, protože dělá, no to je jedno, ale třeba od Cookieho Optimus Prime, jo, ten je perfektní, nebo 16-bit a President of the Europe, jo, to je tež perfektní. Každopádně, když tak poslouchám ten dubstep, tak najednou mám více chuti do všeho, nepřemýšlím sice nad věcma tolik, ale už jsem si začal hledat zákazníky a najednou jsem takový do všeho živý, jo, že mám lepší náladu a prostě ten styl hudby reflektuje to, jací jste, jak se momentálně chováte, a upřímně si myslím, že hudba je nejlepším vynálezem lidstva. Teda pokud nějaký mimozemšťan v jiné galaxii poslouchá svoji hudbu, tak to asi nebude čistě vynález lidstva. Každopádně víte, co tím chci říct, prostě že hudba je každodenní šálek čaje snad každého obyvatele naší planety. Každý poslouchá hudbu, každý někde slyší hudbu a
hudba vás ovlivní mnohem víc, než si dokážete představit. O hodně víc. A když třeba spotkáte člověka, který poslouchá tu stejnou hudbu, tak máte větší šanci, že si s ním budete rozumět, jo, protože celkově má podobný styl jako vy, chová se podobně jako vy. A to samé se týče výběru partnerky třeba. Když narazíte na nějakou, která poslouchá to, co posloucháte vy, tak máte velkou šanci, že prostě vám to spolu klapne aspoň na nějakou dobu, jo? Že budete kompatibilní spolu. Jo? Každopádně tolik dnešnímu videu. Chtěl bych vás poprosit, abyste mi poslali nebo napsali do komentářů dole váš oblíbený hudební styl a nebo ještě lépe vaši oblíbenou písničku. Rád si poslechnu cokoliv, rád objevuju nové písničky a pokud tam najdu někoho, kdo poslouchá to samé, co já, tak budu jedině rád, jo, budu vědět, že někdo poslouchá to samé. Každopádně se nestyďte, pište, sdílejte, dávejte palce nahoru, dolů nebo třeba z do boku, mě je to nějak tak celkem jedno. Každopádně tolik tedy k tomu, budu se na vás těšit u svého dalšího videa a pokud mě netrefí šlak, protože jsem si přeinstaloval nebo aktualizoval Gnome a nějak se mi to posralo, tak pokud neskočím z okna, tak se budu na vás těšit u svého dalšího videjka. Tak do té doby se mějte krásně a mějte se hezky, tak se mějte krásně. Ahoj, ahoj, ahoj.